Startuju, pozor. Počkej, teď mě to chci. Ty vole, ti to nehoří, kurva. To chci vidět. To mě to vůbec nehoří. To hasíš těma rukama. Dělej udělemu KDV. Ty vole, Pefo, jedeš si. On si jde, ty vole, jede si. A pojď si. Dělej, ještě No, vidíš to, dělej, připal ho ještě drobátko. Dělej Facebook, pičo, už to jede. Teda miluju vás, taky vás miluju, vole, musím to hoří. Dělej. Ještě ho připal. Kam se sere, bohužel, holictví, vole. Ty vole, neber bouše nadarmo, vole, to je fakt poctivej týpek. Ne, tady. Drobe to páchne, ale on to má rád. Ty vole, to je punk, vole, jak má bejt. Mohl mi prdel. Dělej, mohl mu prdel. Ty vole, smykař. Kurva. Papa Pepe.